Dobrý den, dámy a pánové. Dneska tak vám ukážu moje nejlepší fotbalové karty, co mi kdy padly. Tak. Tady ze začátku tady máme takhle Vinnyho juniora. Potom tady máme jeden mix takhle. Potom, tak tady máme takhle Dejna. Potom Haalanda takhle. Dáme do druhé řady už. Takhle. Potom dáme třeba takhle. Aby na to nesvítilo sluníčko. Tak to dáme takhle hod. No a potom dáme teďka ještě poslední kartičku. A to je tady to Mbappé Unbeatable. Tak doufám, že se tady to video líbilo vám a budu rád, když dáte like a odběr, ať vám neuteče další příští video. Tak, nashledanou příště.